sobota, 3:45 a právě jedeme do Prahy. Jdeme do Jump Parku na trampošky, bude to super. Takže cestou se stavíme určitě někam na jídlo a tak nějak. Ještě musíme najít cestu do toho Mekáče, do KFCčka nebo kam to půjdeme. No, počasí nám moc nepřeje. A ozveme se vám z Prahy. Pěkně se tady přežíráme. Budeme pěkně tlustí na to, že jsme jako tanečnice. Takže právě jsme v metru a čekáme na tramvaj. Ale jsme v metru, aby jsme nemrzli venku. Chápeš, ne? Právě jedeme pražským MHDčkem a vůbec nevíme, kam jedeme, ale dobře. V Jump Parku. Nevíme, kde je, ale možná jdem dobře. Teď jsme se ptali nějakýho pána, jako ten taky moc neví, takže jsme docela jako zvědaví, kudy jdeme. Takže jsme někam dojeli, vůbec nevíme kam. Leuš, kam jdeme? Tam jdem. Jdeme se zeptat. Takže nevíme, jdeme se někam zeptat. Pak se oznámí. Takže jdeme podle GPSky. Nazadím jsme z toho nějaký takový jalový čas 10 minut. Hele lidi, dáme vám vědět v cíli. Jestli ale bude v Jump Parku, toč otázka. A opět vám říkám, že nestíháme, že? Takže jdem na tramvaj, jsme od tramvaje tak 1 000 000 kilometrů, jde nám to asi za 8 minut. Pohoda no, Litvínováci v Praze. Právě jedeme v pražském Takže čau. Jsme došli do MHD. Stihli jsme to. Teď už jenom nebus a Trada do Litvínova. Lidi, zhodnoťte dnešek.